Takže já vás zdravím u dnešního dalšího videa a v tomhle videu tak bych vám chtěl ukázat papír k favoritu a ke skládačce, jo. A mám tady ještě skládačku, já jsem vám včera sliboval, že vám ukážu speciální klíč, na kterým se utahují a povolují řidítka a tady ten jako, víte co, jo. Protože většina youtuberů, například Kubomet, tak pokud se na něj díváte, tak on má na jednom kole skládačku takovou fialovou měl a on měl takový problém, že on ten klíček neměl a vlastně on kvůli tomu se mu povedl zlomit šroubovák, což já už jsem to taky byl schopný, takže já jsem na tom stejně, to je v pohodě. A je to tady ten klíč, vypadá jak imbus, ale je to prostě klíček a já jsem to zjistil díky tomu, protože když se podíváte na tady tu fotografii, tak tady normálně vidíte, jak je normálně řídítka a tady je ten klíč prostě, nevím, to odletí, no, a tady vidíte to samé, že tady to je taky takhle udělané, že tady to jako do řídítek a mě to zajímalo, jelikož já jsem ještě v té době neměl skládačku, mě to hodně zaujalo, tak jsem si řekl, že ji musím sehnat prostě, jelikož akorát se mi tady něco urvalo z toho. Nepovedlo se to tak dobře dochovat a nevadí. Já mám stejně ještě jeden, takže tohle už je mi jedno, tohle už je takový zmuchlaný papír, ale i tak si ho můžu nechat. Jo, že ono to je fakt jako pravda, já už si ho schovám, že normálně vy to můžete vzít takhle a prostě vy to sem strčíte do tohohle speciálního klíče. Můžete si tam dát i klasickou matku, ale prostě vy povolíte, utáhnete a to samé na řídítkách, prostě dáte to tam, povolíte, utáhnete a máte vyhráno, prostě máte super klíček. A v tomhle videu bych si možná ještě přendal zvoneček, tady jsou ještě nějaký dva speciální klíče, tenhle nevím ani k čemu já to asi ještě nějak zjistím, ale teďka budeme potřebovat tenhle speciální šroubováček. Protože je tady trošku divně daný ten zvonek, už takhle byl i. Tak já ten zvonek takhle jakoby musím jako tady takhle chytit a povolíme. Ono se to dá chytnout jako když je to moc utažen, tak vy to prostě nějak takhle a prostě jedete. Že povolíme, ať to nepoškrábeme ty chromy, docela zachovalý jsou, takže. A zvonek přemístíme na místo, kam je to přímo potřeba. A ještě bych si chtěl ukázat jedno kolo, který jste teďka mohli zaznamenat. Já jsem ho plně, víte, já ho teďka ještě nezaznamenal, jsem se ani nedíval, ale možná jsem ho zachytil do telefonu, to je jedno. Nebudeme mít o blbostech. Teďka přitáhneme zvoneček a jelikož je takový lehce poškrábaný, no tak ho přeleštíme klidně dneska ještě tempem. Mám tady starou ponožku, která je sice vypraná, ale už je prostě byla rupa, tak jsme ji vyprali, pořádně vyčistili, aby nesmrdila a čistíme kola, no. Já se vás stopnu a utáhnu to, jo. Takže zvoneček máme už udělaný, jo, přichytil jsem ho. Krásně zvoní a tady takhle vypadá, no. Už má trošku sice vybledlý to světlo, ale mě to nevadí. Akorát tady to je nějaký poškrábaný, nebo nevím co, už tak zkusím trošku umýt a tady si dám nějakou pásku, jo. Takže tak. Ještě zdravím youtubera Kubomet do tohohle videa. Pokud se na tohle video díváš, tak mi to napiš do komentářů a já ti dám srdíčko. A půjdeme se vrhnout na ten poklad, co jsem vám říkal, už jste to mohli asi vidět. Takže tady má dalšího favorita, jo. Takže favorit. Tady to jsou dokonce brzdy z toho, z F1. F1 Super Special, to asi budete někteří znát, to je jako kolo prostě, který je
občas to je na italských komponentech a já to kolo ještě k tomu mám, je to prostě osazený jakože prostě kliky, přesmykač, rávky, přehazovačka a ještě tam bylo něco, jestli se nepletu. Jo a podsedlovka, tak to bylo na Campagnolo komponentech, ještě tady ty páčky. Jo, prostě páčky, kliky, přesmykač, přehazka a rávky, tak to je prostě z toho, nevím, jestli jsem to řekl správně, ještě tady to je jedno. A pak byl ten představec a řídítka byly činely, brzdy byly taky činely právě a sedačka byla Rolls a činely právě. A kliky už nevím, z čeho se tam dávaly, ale to mě nezajímá. Takže tak. A ono to kolo je pojízdný sice, ale mně se na tom nechce jet, nemám tady omotávku, ale to mi nevadí, ale... A nebo zkusíme to projet klidně za chvilku. Čekejte. Tak ukážu vám projížďku, já si vás tady dám na můj stánek, to je jedno, říká se mu auto. Takže já se vás tady dám a ukážu vám, jak jdu. Takhle nějak padl. To je jedno, dá sem. Takhle si vás sem dám. Akorát tak pes jde na stranu. Takže bereme kolo a jedeme. Lebaný hop. Já. A to bude stačit. Docela jsem tomu dal headshot. Takže kolo si sem takhle postavíme. No. Sranda, no. Na to, že jsem cyklista, tak to je náhodou dobrá silnička. Takže tak. No a nevím, co bych do toho videa ještě vložil, ale nic mě nenapadá, tak už to možná ukončíme. Ještě bude nějaká možná oprava tohohle, ale uvidím, jestli si to vůbec nechám. Takže to bude všechno pro dnešní video a dávejte lajky a odběry a sdílejte tyto videa s kámošema a s nějakýma prostě známýma, to je jedno. Takže sdílejte a pište komentáře rozhodně, co mám natáčet, jo. Takže u dalšího videa na viděnou, takže čau.